Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze Sims 4. Myslel jsem, že začnu detailem na to, jak můj simík hraje hry, ale vypadá to, že se rozhodl dělat něco jiného. Vypadá to, že se bude koukat na bednu, což je zvláštní vzhledem k tomu, že má jít za chvilku do práce. Asistent spisovatele. Spisovatel potřebuje asistenty? Je to možný. Co já vím. Tak, co nám tady dopomůže k nějakým bodíkům, k vlastnostem. Takže seznámit se s někým novým. Klikněte na neznámého simíka a představte svého simíka. Dočíst rozečtenou knihu. Koukám, že se nějak rozčiluje u televize. Na co kouká vůbec? Upa Zingzong. Koukám, že kouká na sport, nebo aspoň na sportovní noviny. Trochu si to plete, protože kouká na ping-pong a myslí si, že kouká na baseball, no tak dobrý. Co dál? Dočíst rozečtenou knihu, vyberte knihu z knihovny, přečtěte si ji až do konce, no to bude problém. To jsem já nikdy neuměl. A prohlížet Simpedy. Klikněte na počítač v kategorii web, vyberte prohlížet Simpedy. No, myslím, že na dnešek by stačilo, on je docela hladovej, takže si půjde něco ukuchtit, sníst chipsy. Ty čuně, když už tak půjdeš něco vařit, dáš si sendvič. Nebudeš žrát chipsy. Zvlášť na večer. To tady necháš, hezky zvlhnou a pak je sníš. Ta kuchyně je teda opravdu ovotřesná. To budeme muset nějakým způsobem vylepšit třeba nějakým oknem. Říkám jedno sem, druhý sem a nazdar. Možná ještě sem ledničku má tady. Ta kuchyně je taková divná. Co to dělá? Dělá si ten toast. To zelený asi nebude zrovna nejlepší. Tak, kolik je vůbec hodin? Půl, ježíš Marie, půlnoc. Za jak dlouho za... až za 11 hodin, tak dobrý, to máme čas. To máme čas. Už bude nažranej. Jsme mohli si aspoň nechat něco puštěného, ono by to chtělo. Nějaký rádio, aby tady aspoň hrál, aby tady byl takový hrobový ticho. To je děs. Co tady ještě máme? Co je to? Najít si kamaráda. Klikněte na simíka a pomocí přátelských nebo zábavných interakcí si vylepšete vztah. No, kamaráda by si mohl najít, protože se k němu nastěhoval tady do čtvrti nový soused. A tím novým sousedem je nikdo jiný než... Tady to neuvidíme teda, to bych ho musel navštívit. Škoda. To je zajímavý, že... Ta hra mě trochu teda zlobí asi. Protože když tady budeme takhle šmírovat skrz okna, tak vidíme, že tam jsou věci, je tam nábytek, vidíme přesně tak, jak to je. Jenže když najdu takhle, tak je to prázdný. Co to je? No dobře, no. Tak jsou tam nějaký mušky ještě v tom, v těch Sims. A on ušel do postele. Tak jo, to je dobrý. To mě bavilo kolikrát nejvíc na těch Sims, že člověk to ani nemusel hrát, ono se to hrálo samo. Ty noční můry, co se mu to zdá pro boha za sny. No, rychle upaluj na záchod. Rychle upaluj na záchod, protože by to nemuselo dopadnout špatně. Teda, dobře. Mohlo by to dopadnout špatně. Už je v pohodě. Tak, co my budeme dneska dělat? Kolik je hodin? Je 7:30. Práce je až v 11. Tak mezi tím bychom mohli navštívit Boba Kokotovič. To je hrozný jméno. Jsem mu neměl dávat tohle jméno. To možná přejmenuju. Ale myslím, že ti, kteří sledovali Pixel Piracy, tak Boba znají. Boba znají
ačkoliv se v té sérii pouze minul. Byl mi nabízen jako jeden z pirátů. To je frajer, on se ani neudělal snadně, už jde číst knížky. Co si můžu vzít ke snídani? Dát si rychle jídlo, dát si snídani. Míchaná vajíčka. Dobrý, tak půjdeme. Půjdeme si něco ukuchtit. A taky nebude na škodu si trochu udělat, trochu vylevlit ten skill vaření. Co je? Co máš za problém? On stávkuje, on dělá, běž to dovařit. A pak si čti knížky. Šmaria. Co tam děláš s tím? A když je to na pánvi, tak to musíš opepřit. To bude... Ježišmarja, jsem skrz zeď. To bude ještě zajímavý. To jsou míchaný vajíčka, jo. Tahle hmota. No, teď to sol, pepř. A tak si na ní budou už čipsy asi. A nebo to nakonec sní. A dá si to k televizi. Může dělat dvě věci naraz, třeba jakože zapnout, já to chci jenom zapnout, nechci sledovat přímo jenom kanál, chci to zapnout jenom jako kulisu, jako normální obyčejný člověk, který žere u televize. Jo, vidíte, to už se mu to... A! No! Paráda! Ta hra mě nepřestává překvapovat. A nepřestává mě překvapovat i tenhle člověk, je to geek, je to knihomol. A čučí na sport. To prostě nenajdete, takovou kombinaci. Tak to sněz, ale budeme se ještě seznámit s Bobem. Nepůjdeme, za dvě hodiny začínáme. Za dvě hodiny začínáme, takže to se s Bobem asi neseznámíme. Seznámíme se s tím, až přijdeme z práce. Teďka je to takový... Teďka by to bylo moc natěsno a moc dlouho bychom si nepokecali. Co to máš za atom zase, co chceš dělat? Smradlavý boty. Sakava. Hele, kolik máš hodin? Dost, běž to uklidit, prosím tě. Mít nádobí, výborně. Běž to umejt. Já se zatím podívám, změnit oblečení. Sportovní, formální, každodenní, na večírek. Formální, jdeme do práce, bude to chtít formální hadry. Ale běž se převlíct, pak se ještě koukej na bednu a... Daniel musí za hodinu do práce, výborně. Takže už je připraven, co to má za formální vůbec... Co to je za kalhoty? Víc jsem tam... Co to je za kalhoty? Volali 70. léta, že chtějí zpátky svoje kalhoty. Teď jsem tam dával džíny. Jak to vylepšíme? Chce to bude ještě nějaký záclony, nějaký normální okna, protože tohle je katastrofa teda. A on ještě paří. On paří Sims. Kam jdeš? Schovat. Knížku schovávat nemusíš. Jdeš do práce už. Ne, do práce jdi. Ne, už nechoď hrát. Co hra? Ne, on pracuje, dobře, on píše. Co dělá? On troluje na fórech. On troluje na fórech. Je tohle normální? B
Víš, do práce. Dělej. Přijdeš pozdě první den. Neměl tam být náhodou už... Proč se zase pře... No. Asi je to tak lepší, protože ty kalhoty byly fakt otřesný. Kariérní výkon. Abyste si vylepšili kariérní... Počkej. Ne, já chci tady něco dělat ještě. Aha, já do toho nemůžu nic... Nemůžu na nic klikat, jakmile je v práci. To je... Tak jo, jdeme něco dělat. Zobrazení katalogu. Díky těmto tlačítkům můžete zobrazit různé typy místností. Klikněte na kartu nebo místnost, jejichž možnosti chcete zobrazit. Chcete-li se podívat do kuchyně, klikněte na kuchyni. Jo, to dává smysl. Akorát, že to je jídelna. To už jsou ty hotové místnosti, to je fakt paráda tohle. To se mi líbí, jak je to hotový. 19 000, to je pěkný. Dobrý. Ne, já jsem chtěl... tohle z toho. Chtěl jsem se podívat na nějaký okna. Tak, a počkej, to jsou kuchyňský okna, nebo jsou to... Dáme obývák. Ne, to jsou stejný okna všude. Ne, to je na okna. Okna jsou vlastně tady. Okna jsou ve výstavbě, jasně. Okna jsou zde, prosím, pěkně. Krátké klasické křídlo. Jako furt lepší než tyhle hrůzy asi, nebo ne? Co je to tohle za okno? To je tohle, že jo. Příměstské kukadlo. Kukadlo. Jako hrozný jsou tady všechny, co si budem povídat. To jsou, jo, vysoká, střední a nízká. To jsou nízká okna, jo. Jak vypadá tohle? To vypadá docela hnusně. Co tohle? Tohle? Ne, to spíš takhle do... Takhle někam. Ježiš, to je malý všechno. Nemůžu to zvětšit nějak. Tohle? To je za kolik? 110. To je dobrý ještě furt. To si furt můžeme tak nějak dovolit. Co máme tady? Tady máme takhle trojitý nějaký jakýsi okno. A nebo není trojitý, ale jsou to tři okna. Jsou to tři okna. Jsou to tři okna. A kdyby se tam dal... Počkej, tohle. Jo, to je pořádný okno. 140. Tohle je taky mega okno. To není moc mega okno. To spíš do nějaký té chatky nebo něčeho takového. Budíš více světla. No, tak to je větší než můj barák pomalu. Kulaté kukátko. Hezké. Já jsem chtěl dát něco takhle do té kuchyně. Tak. takhle dvě vedle sebe. Ne. Můžu to roztáhnout? Nemůžu to roztáhnout. Škoda. To by bylo dobrý, kdyby to šlo udělat. Dáme si tam něco takovýhleho. Opravdu jenom takhle... Ne, to, já to chci doprostřed. To nejde. To nejde. Co tam máme? Nechci tak... Chci něco... co chci? Já vůbec nevím, co chci. To je ten problém totiž. To je ten zásadní problém, který mě vždycky trápí, že... Ale to není špatný takhle. Proč ne? Tak a... Sem dáme... Takhle... A tam dáme jiný, ale tam bych dal jiný, protože tam je hezký výhled. To je hnus. Tam bych dal klidně? Tam bych dal klidně z kuchyň... A proč ne? Ale tady bych to... Buď bych to pak udělal tak, že to tady se probourá a bude tady takhle vles na nějakou verandu. To je jedna možnost. A druhá možnost je, že ten vles bude tady. Uvidíme.
že tam strčíme nějaký okno. Máme tam asi to samý, co ta, co na té druhé straně. Tak, dobrý. To myslím, že není úplně nejhorší, ne? No, aspoň tam má nějaký světlo. Tak, co jsem chtěl dál? Chtěl jsem si tam dát nějaký magneťák. Tucbum. Tucbum. Tuc, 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 tuc. Nástěnný reproduktor. Staromódní hudební přehrávač gramofon. 530, to ne, to už je zase moc drahý. Že bychom si zatím koupili tuc. Tuc, tuc. Že to někam, nemůžeme to nikam dát, co? To je hrozný. Jaký stolek by to chtělo? Konferenční stolek. Ale v jiný barvě. To není úplně stejný, že? Už je lepší. Takhle, vleze se tam, vleze se tam. Dobrý. Dáme na to magneťák. Tak. Tak. Budiš. Magneťák, když magneťák můžu dát tady do rohu, pak nějaký stolek. Tady vůbec nemá... Vůbec tady nemá nějakou... Tu... Nějaký stolek, když člověk přijde. To tam prostě musí být. Pracovna ne, jídelna ne, dětský pokoj už vůbec než má... Předměty podle funkce. Aha, pohodlí. Odkládací plochy. To je přesně ono. Odkládací plocha. To je přesně ono. Něco takovýho, ne? Něco takovýhle. Odkládací stolek šikovný řemeslník. A může se to dát takhle. Takhle. Já bych to dal v týhle, ta se mi líbí, ale hnědá, ale všechno ostatní mám takový vyblitý béžový, nebo co to je, pískový, blah. Máme to v týhle, tam ty pak přebarvíme. Ježišmarja, vůbec je úplně jedno, jaký je to teďka barvě, protože všechno to stejně poletí, až budeme mít nějaký prachy. Až vyděláme bestseller a budeme bohatí. A nějakou kytku, ne? Hele, dekorace. Jakou kytku, ať to tam není úplně hnusný. A obrazy, jsem chtěl obrazy. Plakáty, plakáty, filmový plakáty, mají filmový plakáty. Plakát Henryho Puffera. No, tak to je jasný, plakát Henryho Puffera, to je malý. Henry Puffer, to si dáme takhle na počítač. Takhle, proč ne? Tak, Henry Puffer, kde je tohle, plakát teenagerský idol. Jen Just... Ne. Fotbalový plakát Střílej Sally. Plakát Dramatické vaření. Wow. Malinko vlhký plakát. No. Plakát Modní boty. Spoře oděná dívka, jen se ukaž. Ne, to by zatím stačilo. Nějakou tu kytku. Ať má co zalívat. Autorita, samostatný sukulent, nějaký kaktus, květináč mega. Domácí květináč mega. Něco úplně normálního, listnatá zeleň. Třeba listnatou zeleň. Takhle k oknu bude to mít světlo, tak nazdar. To světlo je tady taky hrozný, teda tady úplná tma. Bude chtít lepší. Do předsíně to bude chtít nějaký světlo. Tady je jenom nějaká určitě hrozná lampa. Přijde, že tam není nic. No prostě se postupně polehoučku pomaličku zabydlíme. A já to zatím spustím, ať se vrátí z práce. Protože to je hrůza teda tenhle barák.
Ale lepší nebyl, no. Lepší nebyl. Co on má tady? Je v práci. Takže to můžeme tak jako sedět a čekat, až se vrátí. A on se vrátí ale za chvilku, tak to je dobrý. Přijde autem, jako vždycky... Ne, prostě se objeví. V těch starých simech oni aspoň přijeli tím autem. Tenhle se prostě objevil. Hele, pojď se ještě seznámit. Já vím, že jsi úplně hygiena na nule, energie taky, potřeba na WC, ale pojď se seznámit s Bobem Kokotovičem. Bob Kokotovič je děsnej snob. Je to člověk, který má rád peníze a chce být nejbohatší simík v celém Simíkově, nebo kdo ví, jak se to jmenuje, tahle země. A hlavně je pěkný parchant, jo. Takže bacha na Boba. Co on má? Zkusit se uklidnit před zrcadlem. Proč uklidnit? Napjatý. Stresující pracovní den. Někdy pracovní den trochu náročnější, než si mík dokáže zvládnout. Vypadá to, že nikdo není doma. Tak s Bobem se asi seznámíme. Ach jo, tak dobrý, tak jdeme domů zase. Tak si aspoň hezky prohlídněte loadovací obrazovku. Protože to vypadá, že ji budeme vídat asi často. Bob je asi zaneprázdněn, Bob je asi v práci. Jo, on je vlastně v práci v pondělí. A jsem ho poslal do práce, no. Jsem na to úplně zapomněl. Hlad, potřeba na WC, potřeba na WC. Běž se vyvécovat. To je úplně takový nějaký chudák skleslej po tom první... A ze... No. Ještě, že máme samozavírací dveře normálně. To je paráda, co? Takhle. A netváří se moc nadšeně. Bude to chtít si něco zahrát. Bude to chtít si něco zahrát. Ale už tam sedíš nějak dlouho, ne? Psát. Ruce. Blboune. Kolik je hodin? 8. Dát si večeři. Makarony se sýrem. Zahradní salát, sendvíč s roztopeným sýrem. To je výběr. Tak, dej si makarony se sýrem. Tohle, to je jedna z věcí, která mě strašně štvala na těch simech, že člověk... je to prostě, je to jak reálný život, no. Člověk jde do práce, přijde z práce a pak má jenom pár hodinek na to, aby rychle ukojil všechny potřeby. A pak jde zase spát a zase do práce a zase a furt dokola. Jako v reálném životě, no. Tady je to ještě dobrý. Myslím, že i v trojici to bylo dobrý. Vím, pamatuju jedinice, že jsem skoro vůbec nic nestíhal. Skoro vůbec se nic nestíhalo. Prostě furt. Co to je? Ne, to se nedivím. Kvalita normální, no nevypadá to moc normálně. Tak co? Otráví se? No, přesně, to jsem chtěl. Ať to hraje. Moc mu to nechutná, mám takový pocit, že je trošku zelený. Není? Ale asi bych chtěl natočit ten. Asi ho natočíme, protože on nic neslyší. Ale počkej. Ne. Vem to. Ne, takhle. Tak, nazdar. No to není moc lepší. Sníst, dělej, sněz to. No, už to nechce jíst vlastně. Flabel. Flabel. Nesvůj. Zdroj konzumace mizerně připraveného jídla. Já jsem ho otrávil. Co je tohle? To je to stresující... Někdy je napjatý. Co mám dělat s tím, že je napjatý? To nic, to jsou prostě jako nálady. A on už jde zase chrápat. A jako vypínat to bude kdo, jak může u toho spát? Úspěch! Introvert.
Zařiďte, aby Simík po 24 simíkovských hodin neprováděl žádné společenské interakce. No to se mi povedlo, teda náhodou, protože Bob nebyl doma. On brečí? Ne. chudák. ale taky by ses mohl někdy osprchovat, no proto. Tak jo, no. Myslím, že s pohledem na sprchujícího se a zpívajícího Daniela se rozloučíme. A uvidíme se zase v příští epizodě u Sims, kdy se konečně setkáme s Bobem, když nebude v práci. Musíme nějak večer ho navštívit. To by neměl... Ne, vlastně ne, on je večer... No jo, kdy já ho navštívil, má práci v noci. To ještě nějak vyřešíme. Každopádně, já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme jako vždycky příště. Tak čau. Tuc, yeah.